Nejméně násilná cesta, jak se učit na začátku z příkazy, je, že se ten příkaz naučíte vykliknout z menu a pochopíte jeho logiku, což se tady budeme snažit taky dělat. Tak, vrátíme se zpátky k té prezentaci. A budeme se věnovat opravdu rychlému průletu těch základních příkazů. Všechno to detailně máte popsáno v tom dokumentu, který máte v SISu, případně všechno detailně byste se měli naučit na cvičení, takže tohle je opravdu rychlý průlet, abyste měli jakýsi taký přehled. Tak zpravidla naše analytická práce začíná tím, že nejdřív musíme otevřít nějaký datový soubor. Datový soubor pro SPSS může pocházet samozřejmě z různých datových formátů, ale my standardně budeme používat ten nativní formát, který už minule jsme říkali, má koncovku SAV. A tohle je příkaz, kterým načtete datový soubor, který už předtím byl v SPSS vytvořen. Takže ten příkaz má klíčovou klauzuli get file, vem, načti soubor, a potom za rovnítkem s těmi apostrofy musíte vyznačit cestu, kde se ten soubor najde. Znamená, je tady nějaká klasická struktura adresářů, takže disk D, adresář Petr, a potom ten soubor se jmenuje spojdata01.sav. Kdybychom měli na disku D v adresáři Petr takto nazvaný soubor, napsali ten příkaz a spustili ho, tak jak už jsme spouštěli příkaz na četnosti, tak by se nám ten soubor otevřel v SPSS. Dovolím si tady jednu prakticistní poznámku. Když pracujete s nějakým datovým souborem, typicky třeba si vytvoříte nějaký datový soubor z vašeho výzkumného šetření, tak je dobře hned, jak ten soubor vytvoříte, ho nějakým způsobem pojmenovat a uložit. Posléze vysvětlíme, jaký příkaz tomu slouží, ale předpokládám, že byste to dokázali dovodit. Ale zpravidla ten příkaz uložíte pod nějakým názvem, třeba data 01. Potom zpravidla s těmi daty ještě něco provádíte, nějak je upravujete a tak dál, za chviličku se k takovým příkazům dostaneme. Je zvykem zase ten nový datový soubor, který bude mít nějak transformovaná data, uložit, ale prosím vás pod jiným názvem, nepřepsat si ten výchozí. Případně budu provádět další úpravy a můžu vytvářet třeba soubory data 01, data 02, data 03, data 04, abych poznal, že v tomto sledu jsem postupně pracoval. Může se totiž stát, že třeba já nějakou operaci pokazím, těm datům bych v podstatě mohl ublížit, a pak je docela fajn možnost vrátit se zpátky k nějakým těm datům, která ještě byla bez problému. A prosím vás, platí určitě zlaté pravidlo, zálohujte, zálohujte a zálohujte. Připomínám, že máte minimálně k dispozici v podstatě neomezeně velké prostory na těch Google discích, které máte skrz fakultní službu, máte další možnosti, vždycky mějte ty věci aspoň na třech místech, říkám s plnou zodpovědností, pokud vám na těch datech a dalších materiálech záleží. Tak, jak myslíte, že bude vypadat příkaz na ukládání? Asi safe. A protože ten soubor posílám někam pryč, tak se můžeme podívat, že SPSS tomu říká safe out file. Jo? A máte tady to pravidlo, o kterém jsem hovořil, že ten nový soubor, který ukládám zpravidla po nějakých operacích, ukládám pod jiným názvem. Nepřepisuju si stávající datový soubor. Takže tohle je ukázka ukládání. Tak můžeme na další příkazy. Když máme nějaký datový soubor, který vytváříme my jako jeho autoři, respektive autorky, tak je dobře pro následující práci popsat ta naše data, rozumějte, popsat jednotlivé proměnné, se kterými pracujeme, a u jednotlivých proměnných, kde to má smysl, což se typicky týká proměnných, které jsou nominálního nebo ordinálního typu, popsat ty jednotlivé kategorie odpovědí, to znamená ty odpovědní stupnice. Proč asi ten popis děláme? Minimálně dva důvody asi se proto dají najít. Co myslíte? Aby jsme se v tom do budoucna vyznali. Jo. Představte si, že nějaký soubor dneska stvoříte a za rok vám někdo řekne,
hele, já bych potřeboval na těchto těch datech ještě něco zanalyzovat, jo. Tak jako po roce si pamatovat, že A3 bylo třeba pohlaví a že jsem ho kódoval jedna muž a dvě žena, je poměrně velká dřina. Já vím, že máte samozřejmě paměť daleko lepší než já, ale garantuju vám, že je to složité. A zároveň pamatujte taky na to, že s tím vaším datovým souborem nemusíte pracovat jenom vy. To znamená, pokud s ním má pracovat někdo jiný, tak byste ho měli uspůsobit tak, aby ten někdo jiný měl tu práci snadnou. A asi třetí důležitá věc, když vy trošku investujete a k tomu datovému souboru připojíte ty informace o proměnných, tak se vám to bohatě vrátí, protože SPSS vám ty informace bude v podstatě ve všech výstupech vracet. Když se zpátky vrátím například k té tabulce, kterou jsme generovali o těch názorech, zda přistěhovalci zvyšují míru kriminality, tak právě proto, že někdo investoval ten čas, typicky to byli analytici v Centru pro výzkum veřejného mínění, který dělali tenhle ten datový soubor, a tady napsal, že B17.1 má popisek přistěhovalci zvyšují míru kriminality, a tady napsal, že kód 1 rovná se rozhodně souhlasím, kód 2 souhlasím a tak dál, tak proto my v té tabulce už vidíme všechno popsané. Kdyby tam ty popisky nebyly, tady by bylo 1, 2, 3, 4, 5 a tady by bylo B17.1. A my bychom se dívali na tabulku a říkali bychom si, co to pro boha je. Takže, když teď půjdu zpět, pokud se teda probere technika, no, tak ještě jednou, tak už jsme zpátky. Tak pokud budu chtít přiřadit popisek konkrétní proměnné, například u B17.1 jsem chtěl napsat, že to je přistěhovalci zvyšují míru kriminality, což je zkrácení toho, jak byl ten výrok prezentován respondentům, tak příkaz ve zkratce je var lab. Plná verze by byla variable label, neboli popisek proměnné. A potom další syntaktická pravidla jsou, napíšu název proměnné a potom ještě lépe než uvozovky, protože bohužel uvozovek je víc typu, SPSS se všemi si nehraje, tak ještě lépe možná než ty uvozovky, které jsou tady, použijte ty apostrofy, ty jsou relativně bezproblémové. A konec příkazu, tečkou. Několik málo slov o využívání českého jazyka v prostředí SPSS nebo obecně ve statistice. Troufnu si říct, že ty technické názvy proměnných, když se zpátky vrátíme do SPSS, tady do toho prvního řádku, ty technické názvy proměnných by měly být v ideálním případě prosty speciály českého jazyka, jako jsou různé háčky, čárky a tak dál, a měly by ctít pravidla. Začínáme písmenem, dále používáme písmena, čísla, potržítko, a tím byste měli vystačit. A v ideálním případě ten technický název proměnné, jak říkáme tomu, co je nahoře na té datové matici na tom prvním řádku, ten technický název proměnné by neměl mít víc než 8 znaků. Je to proto, že obecně ve statistickém softwaru je taková konvence. Protýkám, že novější verze SPSS umí víc, ale držte tohle pravidlo a ideálně opravdu v tomhle nepoužívejte češtinu. Tím máte zajištěnou možnost konverze toho datového souboru kamkoliv si vysníte. Naopak, do těch popisků, když se zpátky vrátíme, tak můžete používat ledacos. Já to tady třeba nerespektuju v tom příkazu, vidíte, že jsem diakritiku vyhodil, ale když byste napsali vzdělání, tak skutečně by to fungovalo. Viz předchozí příklad tabulky v SPSS. Protíkám, existovaly dřív jisté limity, tuším, že to bylo 60 znaků, bylo maximum, co mohl mít té popisek té konkrétní proměnné. Dneska už ty limity SPSS nemá, ale vemte zase váš selský rozum do hrsti a nedělejte ty popisky moc dlouhé. Když se zase zpátky vrátíme do nějakého toho výstupního okýnka, tak vemte v potaz, že ta tabulka je standardně takhle široká a když uděláte popisek na 150 znaků, tak tady nad tím budete mít napsaný román. Takže ideálně vždycky ten popisek proměnné by mělo být nějaké výstižné, ale zkrácené znění té vaší otázky. Tak. Podobně jako popisujeme teda
proměnou, tak v případě, že proměna je nominálního nebo ordinálního typu, samozřejmě nevíme, je dichotomické proměnné, tak je dobré popsat jednotlivé kategorie těch odpovědí. To znamená, od popisku proměnné teď přecházíme k popisku jednotlivých variant odpovědí nebo popisku kategorií, když budeme ctít to, že těm nominálním a ordinálním proměnným říkáme kategoriální. Tady vidíte poměrně zase jednoduchý příkaz, je to asi zkrácení na val lab. V plné verzi bychom mohli napsat value label, ale stačí první tři znaky. Zase syntakticky následuje proměnná, které se to týká. A potom vždycky příslušný kód, takže například varianta 1. A zase spíš než ty uvozovky bych doporučoval apostrofy, které jsou neutrální a nemají dvě varianty. A za to psát ty jednotlivé možnosti odpovědi. Tak, poslední operace, která je spojená s tím, že proměnná má nějaké popisky proměnné a popisky kategorií, tak je možnost, že změním to technické označení té proměnné. Dejme tomu, že v proměnné A1 jsem měl teda vzdělání s těmi třemi kategoriemi, tak jak jsme je tady popsali, ale mě z nějakých důvodů to nevyhovuje a chci, aby ta proměnná měla technické označení A2, ale nechce se mi znova popisovat proměnnou a popisovat její kategorie. Velice jednoduchý příkaz, ren var v plné verzi rename variable a syntakticky původní proměnná a kam se to má všechno přelít. To, co by to udělalo, zase, aby jsme si ukázali datové matici, například, kdybych se tady rozhodl, že B17 potržítko 1 nebude B17 potržítko 1, ale A17 potržítko 1, tak ten renvar by udělal to, že tenhle ten sloupeček by měl ten nadpisek A17 potržítko 1. A ve všech procedurách, které bych pak používal, bych musel na místo B17 potržítko 1 volat A17 potržítko 1. Podotýkám, dost často se to používá v praxi, když třeba máte data z nějakých panelových šetření. Představte si, že vy uděláte nějaké panelové šetření, zeptáte se nějakých respondentů na nějakou sadu otázek, dejme tomu, že budou pro jednoduchost číslovány A1 až A10, a to samé šetření provedete po měsíci. Když děláte panelové šetření, my se k tomu pak dostaneme v separátní přednášce a na separátním cvičení, tak je poměrně dobře si všechna ta data potom dát dohromady do jedné datové matice. Ale pokud máte otázku A1 dnes a otázku A1 za měsíc, tak těžko to můžete sloučit do jednoho sloupečku. To jsou prostě odpovědi dnes a za měsíc. Proto například tu A1 z dneška já bych přejmenoval na A1 potržítko 1, aby mi bylo jasný, tu jsem získal v prvním časovém okamžiku, a A1 za měsíc bych například přejmenoval na A1 potržítko 2. A potom bych ta data mohl dát dohromady a nehrozilo by, že se nějak podivně slejí a já nepoznám, co je ze kdy. Takže to je možnost využití příkazu renvar v praxi. Tak, pojďme dál. A teď už přichází operace, které nějakým způsobem prakticky, řekněme, cvičí z daty. Odborně tomu říkáme, že transformují nebo upravují data. Tak, jeden ze základních příkazů pro proměnné, které jsou kardinálního charakteru, je příkaz, který nějakým způsobem vypočítává něco z našich dat nebo přiřazuje proměnné nějakou hodnotu. Tady například je příkaz, může vám znít na první pohled zvláštně, je to vyznění, který pro všechny respondenty do sloupečku A1 uloží nulu. Posléze, až se budeme bavit více o datových transformacích, pochopíte, že to někdy může být užitečné. Takže napíšu-li takovýhle příkaz, compute A1 rovná se nula, vytvoří se mi sloupeček označený A1, který bude plný nulu. Důležitá poznámka, příkaz compute je příkaz toho typu, který po jeho napsání a spuštění bez dalšího čeká a nevykoná se. Můžeme si to ukázat zase v té naší datové matici, abyste to viděli v praxi. Když tady napíšeme příkaz compute A1, v té naší datové matici nemáme, takže nehrozí, že bychom si něco připsali. Vidíte, že vše z modrá, nevidíte, zpátky. Ta nula bývá typicky třeba základ, kdy my v té proměnné budeme dělat další transformace a v té nule třeba necháme respondenty, pro které se nám ta transformace nepovedla. Jo, typicky, když vytvářím nějakou novou proměnou, tak nejdřív
automaticky všechny respondenty nastavím na nulu a pak pro ty ostatní měním tu hodnotu podle nějakých klíčů, které k tomu mám. Budeme to opakovaně využít. Takže zpátky napíšu compute a 1 rovná se 0. Vidíte, že syntakticky z pohledu SPSS je to modré, to znamená všechno v pořádku. Když kus zobrazíme, spustíme, má zmáčknu Ctrl R, tak ve výstupu se nic neobjeví, to ani nečekám. Ale bohužel ani v datové matici, kde bych čekal, že se mi objeví nový sloupeček plný nul, se mi v zásadě nic moc neobjeví. Vidíte, se objevil sloupeček, který je označený jako A1, ale je plný puntíků. Puntík, jak posléze budete opakovaně poznávat, znamená, že tu hodnotu neznám. Říkáme tomu systémová chybějící hodnota. Je to prostě nevyplněný údaj. A teď vy říkáte, ale já jsem mu řekl, aby tady nasázel nuly. Proč mi tam dává puntíky? Já bych chtěl nuly. Ale podívejte se, že se objevila, a to je věc, kterou v SPSS hodně sledujte, tady v pravém dolním rohu nějaká hláška. Transformation spending. Znamená, když máte nějaký ten příkaz čekajícího typu a vy ho spustíte a nespustíte žádný ten, který vykonává, nenapíšete exec či execute, tak se stane to, že SPSS si jde na kávičku a čeká a čeká a čeká, dokud vy neuděláte něco dalšího. Takže pokud bychom to chtěli spustit, tak jedna z možností je, že bychom napsali na další řádek exe či execute, spustili tento příkaz a všimněte si, že skutečně, kdybychom to udělali, tak A1 budu mít plnou nul, konkrétně čísel, desetinná čárka celá 0,0, protože když neřekneme něco dalšího, tak SPSS automaticky novou proměnou vytváří jako proměnou číselnou a jako proměnou, která má 2 desetinná místa. Vysvětlíme si, kde případně je možné toto modifikovat. Na druhou stranu, ta modifikace není z praktických důvodů nějak extra potřebná. Takže to je příkaz compute a jeho možnost, příkaz čekajícího typu. Když se takhle bavíme o těch typech, tak jenom řeknu, že ty nejzrádnější příkazy už vlastně máme za sebou, protože ty příkazy, které jsme probírali předtím, jako je popis proměnné, popis kategorii proměnné a příkaz ke změně proměnné, to znamená varlab, vallab a renvar, tak to jsou ty příkazy, které vykonají sami sebe a na všechny ostatní kašlou. Zbytek příkazů už většinou bude toho typu, že když tam bude nějaká ta sada těch čekajících příkazů, jak ty ostatní vykoná. Tak, to je teda jednoduchý příkaz na výpočet a samozřejmě, že asi bychom neskončili tím, že bychom napočítali pro všechny respondenty nějakou nulovou hodnotu. To by nemělo smysl. To znamená, že nejčastěji ten compute využíváme pro výpočet hodnoty v nové proměnné ze stávajících hodnot jiné proměnné či jiných proměnných. Ukážeme nejtypičtější asi příklad, který používáme. Dost často máme v dotaznících otázku na to, kdy se dotyčný narodil. Důvod je prostý, pokud položíte napřímo otázku, kolik je vám let, tak vám spousta lidí, zejména žen, neodpoví. Když se zeptáte na rok narození, světe div se, každý vám tu odpověď uvede, je to zvláštní, ale prostě tak to je. A proto teda typická otázka je na rok narození. A dejme tomu, že když třeba i vy na cvičeních pracujete s nějakým tím souborem, který je o volném čase z roku 2007 a je tam rok narození, dejme tomu, že to je proměna, která má technické označení rok nar, kódované posledními dvěmi čísly, to znamená vynechává se to 1,9 a ten člověk, který se narodil například v roce 1970, je tam zapsán jako 70, tak jeho věk v tom roce šetření z má v roce 2007 vypočítáte podle vzorce 107 minus 102 číslí roku narození. Takže když budu chtít vypočítat věk proměnou, kterou označím technicky pro jednoduchost jako vek, připomínám, nepoužívám v těch technických názvech českou diakritiku, napíšu compute vek rovná se 107 minus rok nar. Zase, pokud bych toto napsal, a měl samozřejmě správná data a tak dál, správné označení proměných, tak by se to zase nevykonalo do té doby, než bych spustil příkaz, který vykonává ostatní, anebo napsal exec či execute. Nicméně tohle je jednoduchá ukázka, jak využít ten příkaz pro výpočet. Compute je zrádný příkaz jednak v tom, že čeká, a jednak je zrádný v tom, že nestačí první tři znaky. Tuším, že první čtyři už jsou jedinečné.
Další příkazy už jsou méně zrádné, ty nečekají, vykonávají, něco v podstatě pro nás počítají, analyzují data, to znamená, jsou to ty příkazy toho typu, že vykonají sama sebe i všechny čekající příkazy. A příkaz, se kterým už jsme se několikrát seznámili, proto se mu můžeme věnovat velice v krátkosti, příkaz na četnostní tabulky, ve zkratce FRE, v plné verzi Frequencies, název proměnné A1, vytvoří četnostní tabulku pro proměnu A1, velice jednoduché. Tak, další příkaz, příkaz ve zkratce DESVAR, v plné verzi Descriptive Variable, a to je příkaz, který je vhodný zejména pro ty proměnné, které možná říkáte spojité, možná kardinální, to znamená pro ty, které nejsou ani nominální, ani ordinálního typu, protože standardně počítá minimum, maximum, průměr, směrodatnou odchylku a počet platných hodnot vaší proměnné. Když se naučíte s ním víc, tak samozřejmě vám spočítá i víc. Tady máte jednoduchou ukázku zase, jak bychom ho napsali. No a asi nejsofistikovanější příkaz z oblasti popisné statistiky mířící už do něčeho, čemu říkáme explorační statistika, to znamená nějaký složitější průzkum dat, je příkaz, který zní examine, tuším, že stačí zase tady první 4 znaky, a ten kromě té základní popisné statistiky umí kreslit i některé grafy, jako je třeba histogram, krabičkový graf, umí třeba testovat normalitu proměnné a tak dále, což jsou věci, které budete používat. Aby jsme o tom jenom nehovořili, tak si to pojďme zkusit zase ukázat na těch našich datech. Takže ukážeme například ten příkaz pro popisnou statistiku pro věk, který tady máme dopočítaný z proměnné, která tady byla C1, což byl rok narození tady v těch našich datech. Tak když bychom chtěli přes nabídku, tak vše, co jsme zatím ukázali, z té popisné statistiky najdeme Analyze Descriptive Statistics. Četnostní tabulky Frequencies, Descriptive je ta popisná statistika a potom ta čtvrtá volba v té mé vizualizaci Explore odpovídá tomu, co je v příkazu označeno jako Examine. Je to zvláštní, ale prostě musíte si pamatovat, že explorační statistika má příkaz Examine. Ukažme si jenom tu možnost té popisné statistiky toho dialogu. To základní, co tady je, je zase okénko proměnné k dispozici a proměnné pro analýzu musíme použít, takže my v našem případě, pokud vezmeme proměnnou věk, tak ji přesuneme do pravé okénka. A pokud bychom neudělali nic dalšího, chtěli vidět příkaz nebo spustili, tak bychom spočítali to, co jsem říkal, průměr, směrodatnou odchylku, minimum, maximum, počet platných hodnot. Všimněte si ale, že je tady ještě nějaká nabídka options, to znamená, že máte možnost ty výstupy modifikovat. A ta modifikace je poměrně velká, protože kromě toho, co jsem říkal, že je možné, tak se vám taky může spočítat součet všech hodnot, rozptyl, rozpětí, šikmost a špičatost. My necháme ten základní standard a když teda klepneme na paste, tak se podíváme na tu vizualizaci toho příkazu. Vidíte, že plná verze je poměrně dlouhá, descriptives, blablabla, variables, věk, statistics, mean, blablabla. Připomenu, že opravdu zkrácená verze, která by šla napsat a byla by plnohodnotná, to znamená to samé, by se zobrazilo, by vypadala des, var, vek. Abyste věřili tomu mému tvrzení, tak já zkusím oba ty příkazy, ukážeme si, že ty výstupy budou úplně identické. Takže máte tady pod sebou dvě úplně identické tabulky. Jednou jsme je zavolili tím plným příkazem, tak jak vám ho vygeneruje SPSS, jednou tím zkráceným, který si typicky pamatuje analytik. Takže například, aby jsme okomentovali ten náš datový soubor, měli by to být dospělí lidé z české populace, má tohle v podstatě kontrola dat, tak minimum začíná na 18 letech, maximum na 80, jak kladu otázku, vypadá to rozumně nebo ne? Asi bezproblémové, takže asi ten soubor v zásadě je v pořádku. Průměrný věk v tom našem datovém souboru je zhruba 49 let a směrodatná odchylka zhruba 16 let. Základní popis našich dat a zároveň se nám tady píše, že 1198, to znamená všechny případy, které máme v té datové matici, mají platnou hodnotu, to znamená u všech lidí víme věk. Tak to je procedura na popisnou statistiku pro proměnné kardinálního typu. A složitější procedura, procedura explorační, má trošku víc voleb. Tohle je asi poprvé, kdy v SPSS, možná k vašemu úděsu, uvidíte, že napravo není jedno okénko, ale těch okýnek je víc. Tady hned tři, to je velký šok.
a vidíte, že ta okénka mají nějaké nápisy. Tak bez nějakého detailního vhledu jenom řeknu, že zpravidla v těch procedurách, kde je víc okének, tak se také očekává, že těch víc okének budete muset povinně vyplňovat. Troufnu si říct, že tohle je jedna z četných výjimek, kdy to není pravda, protože stačí dát jenom něco do toho horního okénka, což je v zásadě, když bychom to přeložili doslovně, dependent list je seznam závisle proměnných, ale v našem případě bych tomu spíš řekl seznam proměnných, které chceme analyzovat, které chceme explorovat, prozkoumávat. Takže například, kdybychom se chtěli podívat na tu proměnou věk, tak bychom ji přesunuli do toho okénka nahoru. Dejme tomu, ale že by nás nezajímala ta proměnná věk na tom celku těch našich dát, ale že bychom se chtěli podívat třeba separátně na rozložení věku u mužů a u žen, to znamená podle něčeho, čemu jste asi zvyklí říkat třídicí proměna. A ta třídicí proměna, to je to, co je tady označeno jako ten faktor. Faktor z pravidla ve statistice v analýze dát rovná se třídicí proměna, podle které chci výsledky separovat. Znamená, mohl bych tady například zadat proměnou pohlaví a separovat ty výsledky pro věk podle pohlaví. Nebudeme to dělat, ale ta možnost tady je. A ještě je tady nějaká speciální možnost, že ještě můžete mít nějaké textové popisky pro ty jednotlivé hodnoty, tomu se věnovat v tuhle chvíli vůbec nebudeme. Tak, aby jsme viděli, co zhruba je možné v této proceduře dělat, tak navštívíme proceduru PLOC, kde jsou různé grafické výstupy, které ta procedura umí. Řekl bych, že nejužitečnější graf a taky jediné, co zde ukážeme, který se tady nabízí, je ten graf, který ukazuje rozložení těch hodnot ve formě nějakých těch sloupečků pro jednotlivé nějaké věkové kategorie, a to je histogram. Takže já teď zvolím tady histogram místo toho grafu Stonek-Lodyha, který zase tak zpravidla užitečný není a volná většina analytiků ho nepoužívá. Jsou tady ještě nějaké další možnosti, těm se budete věnovat posléze, takže je s klidem přeskočíme. A jenom aby jsme potvrdili, že teda i když procedura je explore, tak příkaz má trošku jinou notaci, tak vidíte, že příkaz začíná examine. Zkusme jenom pro zajímavost ten příkaz spustit, abyste viděli, že na jeden příkaz a vlastně bez nějakých dalších voleb se nám zobrazí poměrně hodně výsledků. Tak první, co je, je tabulka, která je tabulka takzvané popisné statistiky. Částečně duplikuje, co jsme viděli předtím. Máme tady průměr, máme tady rozptyl, respektive směrodatnou odchylku, máme tady minimum a maximum. Ale máme tady mnohem víc údajů. Například vy už z předchozí statistiky umíte nějakým způsobem interpretovat informaci o intervalu spolehlivosti, který tady automaticky je automaticky 95%, pokud neporučíte jinak. Je tady taky napočítáno rozpětí, kvartilové rozpětí, šikmost, špičatost. A dokonce vidíte, že tady v nějakém sloupečku bokem, což je asi něco, čemu rozumíte z předchozích hodin statistiky, jsou napočítány takzvané standardní chyby odhadu. Tak to jsou základní výstupy, vidíte, že jich poměrně hodně a je to v zásadě jeden jediný výstup v rámci té procedury. No a když jsme poručili ty grafy, tak jednak tady vidíte nějaký histogram četností. Ten na první pohled, když se na něj podíváte, vidíte, že to je tak, jako kdyby tam byly dva kopečky. Vy ze statistiky předchozí byste měli vědět, že tomu říkáme bimodální rozdělení. Tak vypadá, že se tak nějak podivně v těch našich datech smíchaly nějaké dvě subpopulace. To není úplně dobré znamení. Takhle prostě by asi neměla vypadat data, která jsou sebraná napříč českou populací. Teda samozřejmě za předpokladu, že tohle nebyla nějaká doba, kdy zasáhla válka a vykosila prostě část generace. A prosím vás, padesátníci v současném Česku nejsou ti, kdož byli vykoseni některou ze světových válek. Takže tohle je na první pohled zvláštní. Mohli bychom se ptát CVVM, proč takhle vypadá, ale to teď dělat nebudeme. Ale máme tady jednak zobrazení ve formě toho histogramu a jednak, pokud se vám víc líbí, tak tady máme zobrazení ve formě nějakého toho krabičkového grafu. To jsou základní výstupy z té explorační procedury. Tak. Jdeme zpátky. A přecházíme k operacím, která ještě nějakým způsobem data upravují. Zejména v dotaznících, sociologii a příbuzných disciplínách, nejčastěji ty naše proměnné, se kterými pracujeme, jsou kategoriálního charakteru. Znamená, jsou buď nominální, nebo ordinální. To znamená, mají nějaké kategorie, které typicky kódujeme čísly 1, 2, 3, 4, 5, to znamená těmi přirozenými hodnotami začínajíc jedničkou.
A ve spoustě případů to původní kódování, které si vysníme v dotazníku, se potom pro analýzu může ukázat jako nevýhodné. Zeptám se na jednoduchou věc, jak například byste kódovali nejvyšší dosažené vzdělání, jaké kategorie byste rozlišovali, když byste dělali dotazník? Základní. Základní byste začali. Kam byste šli dál? Střední bez maturity. Střední s maturitou. Vysoká. No. A sociologové a socioložky jsou tak obsesivní, že většinou těch stupňů dělají daleko víc. Začnou s neúplným základním, pak bude základní, pak bude, dejme tomu, střední odborné bez maturity, pak bude střední odborné s maturitou nějaké na učilišti, na odborných školách, na gymnáziích, pak bude rozlišen bakalářský stupeň, magisterský stupeň, doktorský stupeň, nedej bože, že tam ještě bude samostatná kolonka pro vyšší odborné vzdělávání, což je taky jedna z platných určitě možností. No a vy se ale pak nadějete toho, že získáte ta vaše data a zjistíte, že třeba těch lidí například s tím vyšším odborným vzděláním jako nejvyšším dosaženým vzděláním, to máte pět. Pět slovy pět. Máte pět lidí. Jako to je samozřejmě super parta, když si chcete popovídat v hospodě, ale není to úplně bezvadné, když na tom chcete založit nějakou vaši sofistikovanější analýzu dat. A proto vy budete nějakým způsobem bojovat s tím, že těchhle z těch pět lidí budete muset asi přidružit nějaké jiné skupině. Buď těch maturantů, nebo těch bakalářů vysokoškoláků. To bude vaše analytické rozhodnutí. Podobně třeba s neúplným základním vzděláním, tam budete mít třeba jednoho člověka a tak dál. To znamená, s tou původní stupnicí, kterou máte typicky detailnější, to je asi poměrně rozumná strategie, budete chtít nějakým způsobem pospojovat ty kategorie. Říkáme tomuhle odborně slučování a někdy teda tím převzatým výrazem nepěkným z angličtiny kolapsování kategorií. Ty kategorie můžete samozřejmě míchat i z jiných důvodů, ale tady obecně proto používáme příkaz pro takzvané recodování, změnu stupnice. V plné verzi recode stačí první tři, čtyři znaky, to znamená reco by bylo jedinečné. A syntaxe, příkaz pro recodování, potom proměna, se kterou se to má provést, a potom v závorkách syntakticky kódy původní, například kód 1, 2, dejme tomu, že to je třeba neúplné základní a základní vzdělání si sloučit, tak napíšu 1, 2 a udělej z nich jedničku. Dejme tomu, že z kódu 3 všechno ostatní vzdělání, co je nadzákladní, budu převádět do dvojky. Jedna důležitá syntaktická věc, jeden drobný dodatek. Pokud bychom skončili za tou druhou závorkou s tečkou a nechali ten příkaz vykonat, recode je zase jeden z těch, co se nevykonají, čekají a čekají, dokud se nevykonají na základě jiných pokynů, tak by se nám stalo to, že v té původní proměně A2 bychom si ty naše data přepsali. A stejně tak, jako jsem zdůrazňoval, že máte zálohovat data, vytvářet nové verze a tak dál, tak není úplně žádoucí, abyste vzali proměnou, s tou nějak zacvičili a v tom samém sloupečku vlastně tu původní informaci nezachovali a předělali. To znamená, ten dodatek Intu A3 říká, v té A2 to nech, jak to je, ale do té A3 tam mi nasyp tuhle proměnou, která sloučí kategorie 1 a 2. No, takže za tím dodatkem je proměna, do které se vytvoří ta nová proměna, která bude takzvaně rekodovaná. Důležitá poznámka, když vytvořím tu novou proměnou, která bude mít to nové kodovací schéma, tak nebude mít ani popisek proměnné, ani popisek kategorií, to znamená zpátky, varlap, vallap a ty popisky musím vytvořit, abych se v tom vyznal. Prosím vás, připomínám, hned, jak tu novou proměnu vytvoříme, tak ji hned popisujeme, protože posledně na to zase zapomeneme. Tak. A teď jeden takový zvláštní sled příkazu. To je věc, která se moc nepoužívá, zejména teda ti akademičtí analytici to dost ignorují, ale řekl bych, že to je jedna z možností, kterou disponuje v zásadě výhradně SPSS elegantní. Když chcete počítat jakoukoliv analýzu, znova říkám jakoukoliv, my začneme s nějakou četnostní tabulkou, jenom pro nějakou podskupinu, ale jen pro ten jeden jediný analytický krok chcete tu podskupinu, pak chcete pracovat s celými daty, tak je poměrně jednoduchá syntaktická možnost. Ta se nedá udělat přes nabídku, přes menu.
Je to jenom možnost psát příkaz. Napíšete slovo temp, nebo v plné verzi temporary, česky samozřejmě dočasně, pak napíšete logickou podmínku, koho chcete vybrat. Dejme tomu, že máte data za různé roky a vy si chcete pracovat jenom s daty z roku 98, tak napíšete sell nebo v plné verzi select if rok rovná se 98 a tím říkáš, dočasně prosím, toliko pro další analytický krok, mi vyber data, která jsou z roku 98, a pak mu řeknete, co chcete pro ta data z toho roku 98 udělat. Tady konkrétně chci napočítat četnostní tabulku pro proměnou, která se jmenuje vzdělání. A on mi zobrazí četnostní tabulku pro proměnou vzdělání jenom pro data, která byla například sbíraná v roce 98 v těch mých datech. Všechny další analýzy už se budou dělat pro všechny respondenty. Pozor, platí to jenom za předpokladu, že při tom, když tenhle sled napíšete, takže ten sled spustíte jako všechny ty tři příkazy najednou. Pokud byste pustili separátně ten příkaz sell if rok rovná se 98, tak by se stalo to, budeme se o tom posledně taky učit, že by se z těch dat všechny ostatní data, která z roku 98 nejsou, vymazaly. Takže pozor na to, tenhle sled je zároveň nebezpečný. Musíte ho pouštět celý najednou, tak jak jsou ty tři řádky. Tak a teď přicházíme k další operaci, která je taková pomocná. Další ještě příkaz, který je takový zákeřný, protože zase sama sebe vykoná, ale ostatní nevykoná. A je to příkaz, kterým nastavujeme takzvané chybějící hodnoty. My budeme mít samostatnou přednášku, která se bude věnovat chybějícím hodnotám, jejich analýze a důvodům, proč vznikají, ale tušíte, že v mnoha případech prostě nezískáte odpověď, protože dotyčný neví, nechce odpovědět, nedej bože, že nějaký ten tazatel, který třeba vyplňuje papírový dotazník, ji nevyplní, nebo v případě samovyplňovacího dotazníku není vyplněná ta odpověď a tak dál. Nejtypičtější ale bývá, že ty odpovědní stupnice na ty různé otázky mívají přímo nějakou unikovou možnost typu nevím, bez odpovědi, nechci odpovědět a tak dál. No a my pro analytické účely s těmito variantami zpravidla nechceme pracovat. To znamená, nechceme, aby se nám třeba zobrazovaly v tabulkách pročetnosti, nechceme, aby se třeba varianta upřímu, nevím, bez odpovědi, která bude kódovaná třeba jako 6 devítek, napočítávala do průměrného příjmu a tak dál. Proto je musíme analyticky vyloučit z dat a proto slouží příkaz, který označujeme ve zkratce jako misval. V plné verzi je to missing value, to znamená chybějící hodnota. Syntaxe misval, příkaz. Pokračuje samozřejmě názvem proměnné a do závorky píšeme varianty, které chceme vyloučit. Tady v tomhle případě říkáme, že v proměnné A2 nechci analyticky pracovat s kódem, který je označen jako 98. Ten misval umí víc. Můžete nadefinovat až 3 separátní hodnoty, které chcete vynechat. Například tady v tom dalším příkazu vynecháváte 97, 98 a 99 ze zpracování. A ještě se zeptám, ano? Jsme tam měli třeba nějaké extrémní hodnoty, když bychom měřili lidi a najednou by tam měl metr, někdo přes 2 metry, můžu nastavit, že je tam jako mezi, že je tam 2 metry. Dostaneme se k tomu. Děkuji za tu otázku. Když budu chtít definovat interval, tak používám klíčové slovo through. Tady třeba máte definici, jak to vypadá třeba od 97 po 200. No, tak tohle je celý interval. 97 od něj včetně až po 200 včetně je vynecháno z té analýzy. Omlám se, tam je překlep, není tam mezi 98, ale mezi 97 a 200 jsou včetně těch mezí. A ještě dvě užitečné pomůcky jsou, můžete taky nadefinovat všechny hodnoty větší než něco. Od 100 až po plus nekonečno je 100 through high. A naopak můžete nadefinovat hodnoty od minus nekonečna až po někam a tam je fráze low through zero. Poslední, co je potřeba poznamenat, můžete ještě kombinovat jednotlivou hodnotu a interval. Nic víc už SPSS neumožňuje. Tak a teď důležitá poznámka k chybějícím hodnotám. To, o čem jsme se bavili, že my se rozhodneme, že nějaké kódy v té analýze nebudeme chtít uplatňovat z nejrůznějších důvodů, tak je naše rozhodnutí uživatele. Proto těmto chybějícím hodnotám, které my aktivně nadefinujeme, říkáme uživatelské chybějící hodnoty. My už jsme ale viděli, a stejně tak se s tím můžete setkat v podstatě ve všech datových maticích, že v té datové matici
může být asi lidově řečeno díra, to znamená, že tam bude nějaký ten puntík. Já se zkusím podívat, jestli v té naší matici něco takového objevíme někde. Myslím si, že zrovna ne, protože jsem se snažil vybírat taková data, která jsou plná, ale když teda natvrdo, já tady třeba ten první případ umažu, což samozřejmě operace, ke které by nikdy nemělo dojít, tak vidíte, že když tam nic nevložíme, tak se tam objeví ten puntík. To je systémová chybějící hodnota a k té my nic říkat nemusíme. Tam, kde je puntík, je tam prázdno, není tam žádná informace, tak SPSS se zví, že s tím prostě pracovat nemůže. A automaticky to bude jako chybějící hodnotu označovat a výpočet s ním provádět nebude. Tak já se jenom zpátky vrátím, abych navrátil tu poškozenou datovou matici tam, kde má být. A poslední drobnosti k příkazům. Tak. Poslední operace, se kterou se detailně seznámíme v tomto semestru, bude operace k vážení dat. Prosím, vážení dat neznamená, jestli si těch dat my vážíme, že se nám líbí nebo nelíbí, ale vážení dat znamená, že z nějakých důvodů v těch datech je nějaká disproporce nějakých kategorií oproti tomu, jak je docela v populaci. Mohl bych se třeba nějakým způsobem rozhodnout, dejme tomu, než budu provádět nějaký výzkum, že třeba v české populaci budu provádět výzkum zaměřený na nějaký fenomén, dejme tomu třeba na automobily, a rozhodnu se, že ten výzkum budu dělat disproporčně tak, že tam budu chtít mít 3/4 mužů a jenom 1/4 žen. Když budu mít zanesenou takovouhle disproporci v těch datech, tak samozřejmě těžko logicky pak můžu ten výsledek interpretovat jako výsledek reprezentativní vůči celé české populaci, protože ta zatím ještě pořád má proporci zhruba 50/50 mužů a žen. Znamená, že bych tyhle ty disproporce, které v těch datech jsou, musel nějakým způsobem upravit a ta úprava se nazývá vážení. Jak se s váhami detailně pracuje, jak se váhy konstruují, to si řekneme v samostatné přednášce, ale teď jenom, když nějaká váha je v datech, tak abyste s ní uměli pracovat, tak to zajistíte tak, že když víte o tom, že tam nějaká ta váha, to znamená typicky nějaká spojitá proměna, která má hodnoty okolo jedničky, je, tak váhu zapnete tak, že řeknete weight by váha. A tím zaktivujete vážení těch dat a všechny ty výsledky budou respektovat nějakou tu vaší váhovou proměnu, která by měla ty disproporce napravovat. Když naopak s tou vahou nebudete chtít pracovat, to znamená řeknete, ne, dost bylo vážení, napíšete příkaz weight off, spustíte a váha se vypne. Tak a teď několik, řekl bych, dobrých rád, několik poznámek k tomu, jak se pracuje s tím příkazovým jazykem. Výhoda toho příkazového jazyka nespočívá jenom v tom, že si schováte ty operace a učiníte ty vaše operace transparentními a budete přispívat k tomu, čemu se říká open science, reproducibility research a tak dál. Ale výhoda je, že ty příkazy můžete elegantně spouštět pro několik proměnných najednou. Typicky, když budu chtít například spustit četnostní tabulku pro proměnné A1, A2, A3, napíšu FRE A1, A2, A3. Tady máte podobný příkaz pro 4 proměnné. Pokud chcete něco provést pro všechny proměnné v datovém souboru, pro něž to má smysl, což vždycky nemusí samozřejmě pro všechny platit, napíšete velice jednoduchou frázi all, takže například, když napíšete FRE all pro vaše data, spustí se četnostní tabulky pro všechny proměnné, které máte v datovém souboru. Ukažme si to zase na jednoduchém příkladu těch našich dat, která jsou relativně zmenšená, takže to nebude zase tak strašlivé. Napíšu-li FRE all, spustím ten příkaz, tak se mi skutečně začnou tady generovat jednotlivé četnostní tabulky za všechny ty proměnné, které tady mám k dispozici. Konkrétně tady budu mít řádově asi 15 četnostních tabulek v tom mém zmenšeném datovém souboru. Tak a ještě jednu poznámku udělám, tady se omlouvám, že jsem na to zapomněl v té prezentaci, ale v tom PDFku, který máte k dispozici v SIS, potažmo v tom příslušném doplňku naší učebnice, ten poznatek je taky obsažen. Když budete chtít něco provést pro určitý sled proměnných, které jsou v několika za sebou jdoucích sloupcích,
tak nemusíte vypisovat všechny ty proměnné. Například, budu-li chtít třeba zobrazit četnostní tabulku pro proměnou B17 podtržítko 1 až proměna B17 podtržítko 4, tak stačí syntakticky zapsat jenom tu první, mezi to klíčovou frázi tu a pak tu poslední. Tím bude zajištěno, že on řekne od téhle proměnné a teď všechny sloupečky až po tuto proměnou. Zkusme si to zase ukázat na příkladu na těch našich datech. Napíšu FRE, ukážu vám ještě jednu fintu navíc, když si nejsem jist s tím, jaký je technický název té konkrétní proměnné, jdu nahoru, prostřední ikonka zhruba, sloupeček datové matice s třemi barevnými pruhy a tady si tu proměnu najdu a klepnu na paste a to paste mi zajistí, že se mi název té proměnné vypíše přímo do toho příkazu. Další teda součást si už musím pamatovat, tu, takže od proměnné až k proměnné klíčová fráze tu. A zase, když si nepamatuju, jak vypadá ta poslední případnou, jaký je její význam, najdu si ji v tom prohlížeči proměných, klepnu na paste. No a poslední, na co nesmím zapomenout, je tečka, protože věta končí tečkou. Spustíme a uvidíte, že opravdu máte tady četnostní tabulky pro ty čtyři proměnné, které jdou za sebou a vyjadřují názory na přistěhovalce v českých poměrech. Tak, toto je stručný úvod do jazykového příkazového režimu SPSS. Určitě v něm není obsaženo vše, vše není obsaženo ani v tom dodatku, vše je obsaženo v tom zhruba 2300 stránkovém manuálu, ale vše vidět nemusíte. Myslím si, že teď máte základní orientaci a tušíte zhruba, jak s tím jazykem nakládat. Jsou nějaké otázky, které se vztahují k příkazům a ovládání SPSS? Tak pokud nejsou, tak aby jsme to měli pestřejší, tak já teď vypnu tu prezentaci. Musím si to pro jednoduchost pamatovat. Ale platí, řekl bych, relativně jednoduchý rozlišovací pravidlo. Ty příkazy, které provádějí analýzy, tak ty všechny v sobě to exe obsahují. Ty příkazy, které jsou toho transformačního typu, znovu nějakým způsobem upravují datové matici, to jsou ty čekající. A pak zpravidla ty pomocné operace, které dělám z daty, jako jsou popisky, dá definice chybějících hodnot a tak dál, tak to jsou ty nejprodnější příkazy, které sami sebe vykonají, ale ostatní nevykonají, znamená, že to exe v podstatě jakoby venkovně neobsahují. Tak, já tady pomažu jenom tu luxusní tabuli, kterou nám tady někdo ponechal, dokonce se ji podepsal Josef Kružík. Vidíte, jak nás má FHS ráda. A teď chviličku budeme vykládat teda postaru s tabulí a fixou. Teď samozřejmě klasicky postaru by to bylo ještě s křídou, ale tu k dispozici nemáme. A měli bychom se posunout k druhému tématu a to jsou korelační koeficienty. Já se teď jenom chci ujistit, že vy v té předchozí statistice jste seznámili s tou klasickou Pearsonovou korelací, to znamená s koeficientem, který měří souvislost dvou kardinálních proměnných. A seznámili jste se i s některým z těch koeficientů, který slouží pro ordinální proměny, jako je Spearmanův a Kendallův? Nebo ne? Podle mě ne. Nepletu se, jo? To je jenom ujištění, aby jsme jako věděli, na čem jsme. Tak, já jenom připomenu několik málo poznatků o tom Pearsonově koeficientu a pak teda se dostaneme k těm koeficientům, které slouží pro kardinální data. Tak, dejme tomu, že máme teda nějaká naše data. Nakreslím je jako nějaké takové puntíky, tomu obrázku většinou říkáme mrak bodů, možná, aby to bylo vizuálně na kameře lepší, tak já nakreslím teda křížky. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Tak a teď, když jsem nakreslil ty křížky, dejme tomu, že pro jednoduchost třeba ty dvě proměnné, které tady budeme mít, tak dejme tomu, že na té ose X budeme vynášet délku vzdělání, to znamená počet let vzdělání,
tak já to označím jako PLV a tady třeba to bude osobní příjem, tak to označím jako OP. A zeptám se vás, když vidíte takovouto konfiguraci těch našich dat, ten mrak bodů, jestli máte pocit, že existuje nějaká souvislost mezi počtem let vzdělání a osobním příjmem. A případně pokud je tam nějaká viditelná souvislost, tak jak byste ji opsali? Tak, kolegyně říká, že tam je lineární závislost, šermuje rukou a naznačuje mi, že bych tady měl udělat nějakou takovouhle křivku, která teda vyjádří, že nějaká přímka tu souvislost nějak popisuje. Takže na první pohled je tam asi markantní, že ty dvě věci spolu nějak souvisí. A na první pohled to vypadá, že spolu souvisí tak, že teda obecná tendence, čím je vyšší ten počet let strávený ve škole, tím je vyšší ten osobní příjem. No, nějaká taková tendence tam existuje. Protíkám, že ta tendence samozřejmě je ta pravděpodobnostní tendence, to znamená, že neplatí úplně pro každého jedince. Jo. Všimněte si, že třeba tady máme jedince, který strávil tolik let, ale jeho příjem je takto malý, zatímco tady máme jedince, který chodil do školy rozhodně míň, ale jeho příjem je výrazně vyšší. No, ale je tady nějaká obecná tendence a asi kdybychom to teda opisovali statisticky, tak bychom řekli, že tam je nějaká pozitivní souvislost toho lineárního typu. Vy byste asi tu pozitivní souvislost toho lineárního typu vyjádřili nějakým tím Pearsonovým korelačním koeficientem. Konkrétně pro ta naše data si troufnu odhadovat, že hodnota toho koeficientu by byla třeba něco jako žádná celá 6. Jaké hodnoty vůbec může dosáhnout ten klasický Pearsonův korelační koeficient, co je minimum a co je maximum? Od minus 1 do 1, podle znaménka rozpoznáme, jestli je ta souvislost pozitivní nebo negativní. Pozitivní, čím víc jedné, tím víc druhé. Negativní, čím víc jedné, tím méně druhé. A podle té velikosti v absolutní hodnotě rozeznáme, jestli ta souvislost je takzvaně těsná nebo volná. Čím blíž jsme nule, tím je ta souvislost vlastně zanedbatelnější. Jo, to znamená, tohle by byla relativně silná pozitivní závislost. Graficky to poznáme tak, že ty body leží poměrně blízko nějaké té přímky, kterou jsme do nich proložili. Naopak, kdyby ty body byly rozházené všelijak volně, tak by ta souvislost byla čím víc volnější. Tak, důležité je poznamenat, že ten Pearsonův korelační koeficient je teda dovozen pro ty proměnné, které jsou kardinálního charakteru. To obě tady splňují. Počet let vzdělání, osobní příjem jsou určitě kardinální charakteristiky. Je to proto, protože v nějakém tom výpočtu toho koeficientu se využívá údajů o průměrech. Já tady jenom připomenu aspoň náznakem, jak vypadá nějaký ten vzoreček. Ten vzoreček toho Pearsonova koeficientu je založen na tom, že vy vezmete něco, čemu říkáme kovariance, nevím, jestli jste byli zvyklí značit velkým S nebo C. A? S. Takže kovariance pro proměnné x a y obecně označíme. Jo. Já tady napíšu, že tohle je x a tohle je y, aby jsme si to zjednodušili. A ta kovariance je něco, co měří tu souvislost mezi těmi dvěmi proměnými, ale ne na stupnici minus 1, 1, ale na stupnici minus nekonečno, nekonečno a dělá to tak, že vezme rozdíl jednotlivých hodnot na té xové ose, zpravidla označujeme jako x s dolním indexem i, od průměrné hodnoty. Přepíšu. Průměr zpravidla značíme x pruhem, předpokládám, že to je konvenční s tím, co jste zatím viděli. A vynásobíme to podobně analogicky rozdílem těch jednotlivých hodnot y od průměrné hodnoty. A podělíme to, tam se už liší vzorec obecné kovariance a výběrové, tak nebudeme si zatím komplikovat život, podělíme to počtem těch našich pozorování, neboli malým n. Znovu připomínám, tenhle ten výraz by dospěl k tomu, že bychom získali hodnotu mezi minus nekonečném a plus nekonečném. To je trošku trouble, kdyby vám někdo řekl, že spolu něco souvisí a že kovariance vychází 33 500, tak byste mu řekli, a je to hodně nebo je to málo? Proto se tato hodnota transformuje do hodnoty toho korelačního koeficientu a nedělá se to nijak jinak, než že vy vezmete tu kovarianci, takže já použiju ty barvičky, aby jsme je tady drželi, a podělíte to součinem směrodatné odchylky té první proměnné a směrodatné odchylky té druhé proměnné. Jinak řečeno, ten korelační koeficient podle Pearsona
je takzvaná standardizovaná kovariance. Kovariance minus nekonečno plus nekonečno, korelace minus 1 až plus 1, včetně těch okrajových bodů. Důvod je prostý, interpretační, stupnici minus 1, 1 máme pocit, že rozumíme, této stupnici máme pocit, že nerozumíme. Zároveň to umožňuje jistou srovnatelnost, zatímco u té kovariance ta srovnatelnost není zajištěna. Takže to je jenom stručné opakování toho, co můžeme dělat pro kardinální data. A teď, představte si, že máme dvě ordinální stupnice. Nemusíme chodit daleko a nemusíme úplně měnit proměnné, ale namísto počtu let vzdělání spíš typičtěji v dotazníkovém šetření budeme mít nejvyšší dosažené vzdělání. To není kardinální proměna, je to ordinální proměna, dost často i velice krátkou stupnicí, někdy třeba jenom 1, 2, 3. Namísto osobního příjmu teda budeme měřit něco jiného a dejme tomu, že budeme třeba vztahovat ten náš problém k tomu, jaké je třeba osobní štěstí. 1 velice šťasten až 5 třeba velice nešťasten. A budeme se snažit měřit souvislost osobního štěstí s nejvyšším dosaženým vzděláním a kladu otázku, proč by to nešlo takto. No, protože minimálně vy tušíte, že mám-li tu ordinální charakteristiku, zejména tu krátkou ordinální stupnici typu třeba 1, 2, 3, tak počítat z ní průměr není asi úplně dobře. To znamená, že dosadit do tohohle vzorečku sice technicky můžu, ale asi to není úplně korektní. Proto asi musím použít nějaké alternativní postupy a proto se teď seznámíte s těmi koeficienty, které umožní pracovat s těmi daty, která jsou ordinálního charakteru. Tak, zapomeneme teď trošku na obrázky, protože ty nám příliš u těch ordinálních dat nepomůžou. A trošku teda nahlédneme za kulisy, aby jsme viděli, jak se ty ordinální koeficienty počítají. Tak, začneme s tím, řekněme možná výpočetně o kousek jednodušším, ale oni oba ty výpočty jsou relativně jednoduché. A to bude takzvaný Spearmanův. Koeficient pořadové korelace, jak se zpravidla nazývá. Tak, první, co je důležité poznamenat, a řekl bych, že z toho už plyne i jeden způsob výpočtu, znamená, že vlastně teď už zjistíte, že vy korelační koeficient podle Pearsona budete umět počítat, je, když se podíváte na ten jeho plný název. Spearmanův koeficient, to jenom říká, že to vymyslel nějaký pan Spearman, k němu se mimochodem ještě ve statistice opakovaně dostaneme, ale to nejdůležitější je, že je to takzvaná pořadová korelace. Znamená, kdybych neuměl ty věci, které umí SPSS a neuměl ty vzorečky, které si představíme, tak jednoduchý způsob výpočtu toho Spearmanova koeficientu bude následující. Vezmu dvě proměnné, protože typicky hledám korelaci pro dvě proměnné, které jsou ordinálního charakteru. A to, co jako první udělám, je, že obě ty proměnné, jak nějakou tu x, tak y, nebo jakoliv jinak označené, převedu na pořadí těch hodnot. To znamená, seřadím je například od nejmenší po největší, nebo od největší po nejmenší. Obě stejně musím seřadit. A pokud spočítám ten vám už známý Pearsonův korelační koeficient, pozor, ne pro ty původní proměnné, ale pro ta jejich pořadí, tak vypočítám Spearmanův koeficient pořadové korelace. Takže už na začátku říkám, že tenhle koeficient byl vlastně strašně jednoduchý a že to je v podstatě ten Pearsonův koeficient, ale ne pro původní data, ale pro data, která převedu na pořadí. A kdybych tohle nevěděl a tak na to přišel vlastně z jiné strany Spearman, tak bych musel postupovat trošku složitěji. Takže si to ukažme teď trošku složitěji. Já tady naznačím nějakou jednoduchou tabulku. Mějme x, mějme y. Máme ještě 10 minut, nebo kolik máme času? Kolik? 6. Tak já budu strašně rychlej, dobře. Tak nebudu klást otázky, ale data vytvořím sám. Jo, tak mějme pro jednoduchost nějaké dva sloupce dát.
dejme tomu, že to je třeba hodnocení nějakých dvou kurzů statistiky a vyhledáte souvislost mezi těmi hodnoceními, tak dejme tomu, že první kurz byl na třeba stupnici 1 až 5 hodnocen jedničkou, druhý kurz třeba čtyřkou, tady dejme tomu další hodnocení bude třeba dvojka, další tady třeba bude pětka a dejme tomu, že pak ještě budeme mít nějaké třetí hodnocení, tady bude mít trojku a tady třeba pětku. Protíkám záměrně, máme málo dát, běžně bychom určitě pracovali s víc daty, ale by se nám rychle počítalo a během 6 minut jsme to aspoň naznačili, tak nám to bude stačit. A teď, logika, která je u toho Spearmana je, napočítej pořadí pro první sloupec, napočítej pořadí pro druhý sloupec. Zpravidla je označujeme malým i s dolním indexem x a malým i s dolním indexem y ta pořadí. Řadit budeme od nejmenších po největší, takže jednička je první, dvojka je druhá a trojka je třetí. Tady to máme velice jednoduchý a ty původní hodnoty reflektují to pořadí. Tady to máme složitější, máme 4, 5, 5, dvě hodnoty jsou stejné, tak čtyřka je určitě první a ta pětka je druhá a třetí, tak napíšem průměrný pořadí 2,5. Jo? Tak, mimochodem, jak to vypadá? Když se podíváte na ty data, máte pocit, že existuje nějaká souvislost mezi hodnocením kurzu X a Y? Ať nějaká relace tam vypadá, že čím je vyšší tohle hodnocení, tím je vyšší tohle hodnocení. Nějak tak drobně to vypadá. No? Tak a teď výpočet probíhá tak, že vy děláte rozdíly těchto z těch pořadí, neboli ix minus iy a ještě je mocníte na druhou. Takže 1 minus 1 na druhou, 2 minus 2,5 na druhou, a 3 minus 2,5 na druhou. A plný vzoreček vypadá tak, Spearmanův koeficient většinou označujeme R, a protože je Spearmanův, tak s dolním indexem S. A teď prosím vás, ten vzorec je opravdu něco, co si nemusíte pamatovat, protože SPS se to počítá za vás, ale teď jenom, abyste pochopili tu logiku, tak ten vzoreček je 1 minus 6 krát součet těchto z těch rozdílů pořadí na druhou, takže x minus i y to celé na druhou, lomeno n krát n na druhou méně 1. A teď, aby jsme teda aspoň dokončili část toho výkladu, tak několik důležitých poznámek. Když si představíte jednoduchá data, která by přesně byla v tom tvaru, čím větší je ta hodnota, tím větší je druhá hodnota, tak co by platilo o těch pořadích? Ta pořadí by šla pěkně za sebou v obou těch sloupcích úplně stejně. To znamená, že rozdíl těch pořadí by nejspíš konvertoval někam k nule, kdyby ta pořadí byla úplně identická. A pokud by tady to byly všechno samé nuly, tak tady by byla nula. Nula děleno čímkoliv je nula, vynásobeno šestkou je pořád nula a ten náš koeficient by byl jednotkový. Jo? Takže maximální hodnota toho koeficientu je 1, stejně jako u Pearsona, a bude znamenat perfektní pozitivní souvislost. A logicky, když ta pořadí budou úplně přesně proti sobě, tyhle si rozdíly budou obrovské, ještě umocníte na druhou, budou ještě větší. A v extrému, to se dá matematicky dokázat, to vám tady samozřejmě v rychlosti nedokážu, celá tato část může mít maximálně hodnotu 2 celé a 1 minus 2 celé je minus 1. Jo? Takže tímto jsme částečně dovodili, částečně nedovodili, že ty hodnoty jsou někde mezi minus jedničkou a jedničkou, s interpretací úplně stejnou jako u Pearsona. To znamená pozitivní, pozitivní souvislost, negativní, negativní souvislost. Čím je koeficient větší, tím je souvislost těsnější. Jenom znovu připomínám, výpočet je založen na pořadích, nikoliv na původních hodnotách. No a kdybychom zkusili dopočítat tady u nás v rychlosti, tak tady je to jednoduchý, to je 0, když bychom se tady dosazovali, a pak tady mám 0,5 na druhou a 0,5 na druhou, tak to je podle mě 0,25 a 0,25, to se spočítá poměrně jednoduše, takže to je půlka dohromady, pokud dobře počítám. Dole máme 3 pozorování, neboli n je rovno 3, takže 3 na druhou je 9, minus 1 je 8, tady je těch 8 znásobeno 3, takže to je 24. No a teď zkusme rychle počítat, takže je to 1 minus, a teď 26 se dá nějakým způsobem pokrátit, takže nám tam zbyde
zlomek 0,5 a tady zbyde 4. No a světe div se, v našem případě je ten koeficient opravdu poměrně velký. Kolik je čtvrtina z 0,5, to je 0,125, takže podle mě ten koeficient v našem případě je 0,875 a značí velkou pozitivní souvislost mezi hodnocením kurzu x a y. Protýkám, tenhle příklad je opravdu hodně, hodně drasticky zjednodušený. Příště uvedeme nějaký trošku složitější na ten druhý koeficient. Co byste si měli zapamatovat, je logický postup toho koeficientu. Mám dvě proměnné, nepočítám s původními hodnotami, převádím je na pořadí. Každou z těch proměnných musím seřadit podle stejného klíče, zmá buď od nejmenších nebo po největších. A z těchto pořadí buď napočítám přímo Pearsonův koeficient, tak jak jste se to už učili, a nebo dosadím do tohoto toho vzorečku. V každém případě dostanu úplně stejnou hodnotu. A jeho interpretace je analogická k Pearsonovi, to znamená, kladné hodnoty, pozitivní souvislost, záporné, negativní, čím větší hodnota, tím větší souvislost. Jeden důležitý podotek, zase se k tomu dostaneme ještě víc příště. Když ten koeficient vypočítáme a zjistíme ho na výběrových datech, pak logicky si klademe otázku, dobře, tady máme nějakou hodnotu, zjistili jsme nějakou souvislost, zjistíme nějakou souvislost i v populaci, neboli budeme testovat případ moje hodnotu a analogické k tomu, co jste dělali zase v předchozí statistice, tak další úvaha může vést, dobře, moje hodnota je 0,3 v mém výběru, jak asi velká může být hodnota v populaci, to znamená, kromě testu můžu taky počítat interval spolehlivosti, to znamená odhadovat, v jakém intervalu se asi pohybuje ta populační hodnota. Takže to jsou dvě další úvahy, které příště si ještě ukážeme, samozřejmě nejenom tady, protože to už je složité počítat v ruce, ale i výpočetně v SPSS a představíme si ještě alternativu ve formě takzvaného Kendallova koeficientu a pak to všechno trochu zesložitíme, ukážeme si, že počítat souvislost toliko dvou proměnných je vlastně teprve první krok analýzy. Tak to vše. Omlouvám se za rychlost finálního výkladu, ale pokud jsou jakékoliv otázky, rád na ně odpovím. Nejsou. Tak pěkný den a měl bych vám v brzku poslat link, kde budete nacházet teda videa z těchto přednášek.